Zdar lidi, vítejte u dnešního kontrolního videa, který je samozřejmě malinko spožděný, ale snad mě to odpustíte. V pozadí budete vidět to, jak to vypadalo v sobotu. Zapomněl jsem datum, ale byl jeden den do mistrovství České republiky v Čelákovicích roku 2016, kde jsem zvítězil. Forma vypadá teda docela hnusně, jsem stále tlustej, ale již teď s aktuálními informacemi vím, že se připravuji na BFC a hlavně Diamond Cup za měsíc a tři čtvrtě, takže za měsíc a tři čtvrtě bude, doufejme, lepší forma. Celá dieta potrvá vlastně asi 5,5 měsíce, krásně v kuse, takže bude to docela paráda, myslím, že bude času dost a snad to vystříhám, všechen ten tuk i z těch podělaných nohou, kde furt visí. Mrchy, starodávný, celou dobu tam jsou, čekají, až je zničím a já je tentokrát zničím. Takže lehkej přehled, 78,1 prázdná, vykaděná, vyčúraná forma, přes den cirka plus 2 kg, 119 hrudník, 42 ruce, 74,5 cm břicho přes pupek, 58,5 nohy, 37,5 ukrutně brutální lejtka. A tím měřákem průměr špeku, když si zprůměruju kozu, vedle břicha, nohu a bok, což se normálně nedělá, ale já tam mám docela zásobičku, tak jsem to přidal do průměru. Jsem na průměrných 4,6 mm. 0,3 mm to kleslo od minulého týdne, kdy bylo 4,9. Váha i všechny ostatní míry zůstaly stejný. Vlastně, což teda mohl být ten rozdíl váhy samozřejmě v obsahu vnitřností, že jo, samozřejmě, napuštěný vody a tak dál, takže vím, že jsem trochu klesnul tukově, tudíž úspěšný týden. A to by bylo všechno. Mějte se hezky. Uvidíme se u dalšího videa. Pokud se vám video líbilo, sdílejte ho, dejte se na co chcete, do komentů samozřejmě, lajkujte, pokud se vám to taky líbilo, dislajkujte, pokud ne. Mrkněte na fitness.dk, pokud se vám líbí hadry, kdybyste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, určitě se něho zvěte na mail. A uděláme z vás superhumana. Já odsaď padám. Čau.